Krásný den, milí přátelé, sousedé, spoluobčané. Vítám vás u dalšího videozpravodaje naší obce, tentokrát za období říjen až prosinec roku 2023. Pojďme se společně podívat na to, co jsme společně zvládli a co je u nás nového. Úplně na úvod bych vás chtěla seznámit s tím, co se nám v tomto čtvrtletí povedlo, protože toho bylo opravdu hodně a myslím si, že máme spoustu radostí a úspěchů a spoustu důvodů k tomu být hrdí. Jako první úspěch bych chtěla říct vesnici roku. Získali jsme druhé místo v České republice v soutěži Zelená stuha. Už jste o tom určitě slyšeli, byla to pro nás obrovská radost a děkuji všem, kdo se na tom podíleli. Dalším velkým úspěchem byla soutěž městských a obecních zpravodajů. Získali jsme první místo v České republice v kategorii do 2000 obyvatel. A i to je pro nás velká radost. Za to bych chtěla poděkovat především paní Nele Sedláčkové a Ince Daňkové, které se na těch ozvěnách hodně podílejí a právě díky nim tyhle úspěchy máme. Dalším naším úspěchem bylo i první místo v soutěži Obec přátelská cestovnímu ruchu. I z toho máme velkou radost a děkuji všem, kdo se na tomto úspěchu podíleli. Velmi významnou událostí bylo pro nás i to, že k nám přijel na návštěvu prezidentský pár České republiky. Bylo to velmi důležité setkání. Jsem velmi ráda za to, že jsme toto setkání mohli hostit právě u nás v Loučné a samozřejmě velmi děkuji našim loučňáčkům, kteří se podíleli na tom, že jsme mohli dát velmi speciální narozeninový dárek našemu panu prezidentovi. Určitě vás zajímají i akce, které jsme na podzim u nás v obci uspořádali. Mezi ty tradiční patří Loučenské hody, které i letos proběhly na konci září. Pořádají je zaměstnanci našeho obecního úřadu. Myslím, že všem chutnalo, všichni si to užili a děkuji tímto zaměstnancům, kteří hody připravili. Další krásnou akcí v naší obci je akce Svatý Martin. I letos se velmi povedla, moc děkuji Leničce Krahulcové a Marcelovi Minářovi, kteří této akci dali zase nový rozměr. Pořádají Sdružení rodičů dětem a budu moc ráda, když i příští rok přijdete a podíváte se, užijete si tuhletu akci společně s námi. Pro naše seniory každý rok pořádáme Den seniorů. Je to u nás ve Skleníku, hraje živá hudba, je u toho dobré občerstvení a vždycky dobrá zábava. Myslím, že i tuhle akci si naši seniori krásně užívají a za to jsem já moc ráda. Letos poprvé rodiče dětem uspořádali i bowlingový turnaj v penzionu Gól pro druhý stupeň základní školy. Byla to novinka a myslím, že se osvědčila a určitě to nebude naposledy, co tuhle akci pořádali. I letos jsme společně mohli strávit velmi příjemné chvíle u nás ve Skleníku při koncertech, které pořádal náš sbor Loučňáček a další přidružené sbory. Jsem ráda, že jsme se mohli vidět třeba na Loučenské bočce a na dalších podobných krásných akcích. Již tradičně první adventní neděli jsme rozsvítili náš strom v Zámeckém parku. Tohle to je krásná, úžasná akce, na kterou velmi rádi chodíte a my jsme za to rádi. Další milou akcí je u nás již tradičně Mikuláš. Čertovský povoz, který přijede za námi do Skleníku, trošku postraší naše děti, ale samozřejmě především jim rozdá dárečky a udělá spoustu radosti. A poslední akcí letošního roku byla sousedská vánoční slavnost, kde jsme ochutnávali společně cukroví, vánočku, uzené a podobné další dobroty. Společně jsme se podívali na pohádku, ochutnali punč, svařák a užili si krásné společné odpoledne. Tolik k akcím letošního roku, nebo lépe řečeno letošního podzimu. Budeme se na vás těšit i v roce 2024 na dalších příjemných akcích u nás v naší obci. Zajímavou novinkou pro letošní rok byl i adventní zájezd naší obce. Podívali jsme se společně s našimi spoluobčany do Vídně. Myslím, že se nám ten zájezd hezky vyvedl. Trošku nás pozlobilo počasí, ale Vídeň byla krásná, adventní, rozsvícená a byl to určitě hezký a příjemně strávený čas. Když jsme u toho cestování, nezapomenu také zmínit cestu do Evropského parlamentu do Štrasburku, které jsem se letos účastnila právě jako jeden z vítězů vesnice roku a za tuto příležitost velmi děkuji. Štrasburk jsem si náramně užila. Co se týče investičních akcí, tak to na podzim a v zimě se toho příliš mnoho venku dělat nedá, ale samozřejmě velmi pilně pracujeme na nových akcích, zejména na akci Filipová a na obnově kanalizace v Panlavém sídlišti. No a samozřejmě taky ukončujeme ty akce, které proběhly v letošním roce, kdy je potřeba všechno skoloudovat, papírově dořešit a podobně. Je toho spoustu a bohužel i tohle je potřeba udělat. Pořád se taky snažíme vylepšovat naši vesnici. Teď na podzim jsme umístili krásné dřevěné stoly u tančírny, dole u rybářů, tak aby se tam lépe sedělo, aby to bylo pohodlnější a krásnější místo. Myslím, že velkou radost nám všem společně udělala krásná velká houpačka u tančírny, kde mnoho z vás psalo a děkovalo za tento krásný nápad, že se konečně můžou pohoupat nejenom děti, ale i dospělí a celé rodiny společně. No a v Rejhoticích byl postaven takový, řekněme, přístřešek pro kolaře. Je to akce Mas Šumperský venkov a jsme rádi, že i do Rejhotice nám podařilo umístit další prvek.
Začínáme aktivně také pracovat na našem novém územním plánu a podařilo se nám taky po dlouhé době se potkat s našimi ubytovateli a podnikateli v naší obci. Byla to podle mě velmi dobrá akce, kterou určitě budeme opakovat, protože je pro nás opravdu důležité, abychom vzájemně vlastně znali jejich požadavky a taky samozřejmě požadavky nás a našich trvale žijících občanů. Turistický ruch je součástí naší obce a my s tím musíme pracovat. Velmi potěšující pro nás je vždy, když se nám podaří něco postavit, ale samozřejmě o to potěšující pro nás je, pokud na to dostaneme peníze z dotací. A to se nám letos opravdu skvěle dařilo. Teď za podzim víme a máme potvrzeno, že dostaneme dotaci na obnovu mateřské školky, která činí cca 9,5 milionu. A před pár dny jsme se dozvěděli velmi radostnou zprávu, že jsme získali dotaci na fotovoltaické elektrárny v obci. Ta dotace je nějakých, řekněme, 12,5 milionu. Takže dohromady je to více jak 20 milionů pro naši obec navíc, z čehož máme opravdu radost. Opět jsme si dali záležet i na tom, aby Vánoce pro vás v Loučné byly zase o něco krásnější. Nakoupili jsme velké množství ozdob na veřejné osvětlení a za ty jsme dostali opravdu velmi pozitivní zpětnou vazbu. My sami si myslíme, že jsou krásné a děkujeme, že i vy jste nám dali vědět, že se vám líbí. No a taky v našem Betlému najdete 2 nové sochy, ovečku a beránka, takže i Betlém je zase o něco krásnější. Já vám přeju krásný, úspěšný a radostný rok 2024. Budu se s vámi těšit na viděnou na všech našich obecních akcích a aktivitách a přeju, ať se máte opravdu krásně. Ze srdce Jeseníků z obce Loučná nad Desnou vás zdraví Petra Hrazimová, starostka obce.